Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady přehled aktualizací z roku 2023, o kterém jsem vás někdy v prosinci informovala a dávala jsem vám takovej dotazník. Já bych chtěla v první řadě strašně moc poděkovat všem, kteří se zapojili. Bylo tam strašně moc odpovědí. Já jsem si je ještě jako pořádně neprohlížela. Já jsem si je vyprintovala ty grafy, ale podívám se na to až pořádně teďkon na video. Ještě než se na to vrhneme, tak bych chtěla říct, že to nebudu vyjmenovávat postupně, jak to přicházelo do hry, první týden, druhý týden, třetí týden, jo, ale budu to vyjmenovávat, jak to tu mám vypsaný. Já jsem totiž do toho dotazníku, já jedu podle něj a já jsem v tom dotazníku některé věci oddělovala, protože jsem soudila podle sebe, kde první týden přišel třeba hoj spolu s ním slevy a já jsem byla nadšená z těch slev, ale z toho závodu už míň, takže jsem to rozdělovala, aby se když tak dalo fakt hlasovat o různých těch věcech. A vrhneme se na to. Tak, v lednu nám přišel do hry Horses of Jorvik pro belgické a jorvické teplokrevníky a trakény. Spolu s ním právě přišly i ty slevy na jorvické teplokrevníky a trakény. Máme tady nová zbarvení pro koně, konkrétně American Paint Horse, tenecký mimochodník, belgický teplokrevník a finský chladnokrevník, což je i Finn Horse, jo, já nevím, proč jsem to napsala takhle. Potom tady máme úkoly z Jorvik Gazette. A máme tady story, kde jsme pečovali o semínko. Za mě osobně, kdybych to měla seřadit podle mojí oblíbenosti, za mě určitě slevy, protože já všechny slevy uvítám s otevřenou náručí. Potom asi ta nová zbarvení, ačkoliv jsem si ještě žádný, myslím, že nekoupila, protože opět čekám na ty slevy. Potom bych asi dala to story se semínkem, pak asi ten Jorvik Gazette a pak asi hoj, protože ten hoj, já jsem z něj vždycky nadšená, mně se třeba ten závod líbí, když ho jedu poprvý, po druhý, ale po třetí už úplně na ten závod zapomenu a už se tam k němu nikdy nevrátím, jo. A teď se ptáme na to, jakou měli úspěšnost aktulky vlastně v očích vás všech. Tak, na prvním místě tady máme nová zbarvení pro koně, na druhém místě jsou slevy, na třetím místě je Horses of Jorvik, na čtvrtém místě je Story se semínkem a Jorvik Gazette je úplně poslední. Zajímavé, zajímavé. Teď se přesuneme na únor. V únoru jsme měli remake Morganů. Horses of Jorvik tentokrát pro Pasofiny, Lusitány a Andaluské koně. Máme tady zase story se semínkem, potom remake Moorland a Ford Pinta šampionátu, bazar se slevama na Lusitány, Pasofiny, Andaluské koně, anglické plnokrevníky a fjordíky. Dále nové závody Utaje v ohradě na Steve's Farm a spolu se závodama přišly i rekvizity. Jako první bych dala remake Morganů, ačkoliv ten Morgánek dneska, když se na něj zpětně podívám, není nějak jako z mých nejoblíbenějších plemen, vždycky to nový plemeno ocením, protože zase máme větší výběr a potkáváme víc těch druhů koní ve hře a je to takový jako potom pestřejší. Takže asi ten remake Morganů bych klidně nechala i na tom prvním místě. Potom bych dala asi remake šampionátů, další bych dala asi zase ty slavy, protože ty slevy jsou fakt jako něco pro mě. A protože samozřejmě sleva rovná se nakupovačka, že jo. A potom asi
asi z ty rekvizity než ten závod, protože ty rekvizity, tam se dají dělat krásné fotečky a můžete si tam dělat i hezký videjka, jo, ty rekvizity jsou vždycky fajn za mě. Další bych dala asi ten nový závod, protože nový závod vždycky, než jako se vám omrzí a přestane vás bavit, je to taková příjemná změna, jo, zase jako rozbouráte takovou tu klasickou rutinu celý té mapy tím, že tam přidáte nový závod. Potom bych dala asi ten hoj a asi nakonec bych dala to story se semínkem, protože to semínko, já nevím, ono to bylo to semínko, jenom že jste ho chodili zalejvat a teď jste koukali tu animaci, jak jako roste ten portál a víc tam toho nebylo, takže to bylo fakt jako takový jako docela bídný. Ale podíváme se na to, jak dopadl únor ve vašich očích. Jako první se umístil bazar a jako druhý se umístil remake Moorland a Fort Pinta šampionátu. Na třetím místě je Tajův závod. Na čtvrtém místě až je Morgan, ty brďo, Morgan asi není úplně oblíbenější plameno teda. Další je story se semínkem, potom rekvizity, až předposlední jsou. A jako poslední je Horses of Jorvik. Tak to je zajímavý, tohle to bych asi nečekala vůbec takhle ten graf, že by dopadl. Přejdeme na březen. V březnu jsme měli remake Pony šampionátu, bazar, kde byla sleva na Chincoteague Pony, gotlandský poníky, achaltekinské koně, marvary a arabské plnokrevníky. Potom přišli magičtí Calder a Efira. Potom Horses of Jorvik pro achalky, marvary a arábky. Plus slevy na tyto koně. Měli jsme úkoly, kde jsme trénovali koníky s N. A měli jsme úpravu chodů koní, kde byly asi takhle teď konci vybavím dvojskoky. Tak, teď jak bych to poskládala podle oblíbenosti já. Já bych na první místo dala remake Pony šampionátu, protože já remakey uvítám, protože šampionáty já jsem soutěživý člověk a já šampionáty jezdila vlastně od začátku, co jsem vůbec začala hrát. Potom bych dala asi, tady je prostě dost dobrých věcí, asi bych možná dala i trénink koní s N na druhý místo. A potom bych asi dala Caldera s Efirou možná, protože jsou to pasáčci a jsou krásně, mám ráda pasáčky. Potom bych asi možná tentokrát dala ty dvojskoky, protože ty dvojskoky byla fakt věc, kterou já mám hrozně ráda, to jsem z toho byla fakt nadšená. A ty vůbec bych nečekala, že slevy na koně budou předposlední někdy, takže předposlední budou slevy a jako poslední bude zase Guillermo z jeho Horses of Jorvik. Podíváme se na graf, jak to vypadá ve vašich očích. Na prvním místě je bazar, na druhém místě je úprava chodů, na třetím místě je teda remake Pony šampionátu, na čtvrtém místě je trénink s Annie, na pátém místě je Calder s Efirou a poslední je Horses of Jorvik. Přesuneme se na duben. Tak, duben byl, co se týče aktualizací, jako takový trošku bídný. Byl velký festival, byl Equestrian Festival a všechno se to vlastně točilo kolem něj, takže tam moc toho není. Takže máme tu ten Equestrian Festival. Potom do Equestrian Festivalu přidali drezuru. A potom přišel remake Lipicánu, abychom si tu drezuru užili v plné kráse. Jako poslední byl Red Strings Trail Ride. Tady já bych to poskládala tak. Na první místo bych dala Lipicány, protože jsou povedení, jsou fakt hezcí. A potom bych dala celkově ten Equestrian Festival, protože já ten festival fakt mám ráda. Ještě se mi neohrál. Na třetí místo bych dala tu drezuru, protože ta drezura jako nebyla špatná, ale dokázala by jsem si ji představit ve hře zpracovat jí líp.
A jako poslední bych dala Red Strings Trail Ride, protože já tady tu výšku strašně nemám ráda. Já ji fakt nemám ráda. A vlastně, když jsem ji jela naposled loni, tak jsem ji chtěla od nového roku dávat formou vlastně nějak streamu, že bychom se setkali a společně s fanouškama si ji zajeli nějakou jako výšťkou a nebo prostě jako nějaký sraz naplánovaný přes Discord a natočili bychom z toho jenom památeční videjko. Ale pak jsem právě přestala hrát na EEčku, takže to úplně odpadlo. A tím pádem já jsem zůstala u té trail ridy stejně jako vlastně loňský rok, že jenom protryskám a tím mám skrku a jedu pryč. Takže takhle bych to seřádila já a jdeme se podívat na to, jak to máte vlastně vy. Jako první je tady Equestrian Festival, potom jsou teda Lipicáni na druhém místě, na třetím místě byla Drezura a stejně jako já máte teda Red Strings Trail Ride. No, ono je to takový jako fakt nudný. Tak, přejdeme na květen. V květnu nám přišel do hry závod v Dandalu. Remake Pintabianů. Pokračování story, kde jsme se vydali do Devil's Gap. Bazar se slevama na apinky, peršíky, American Quarter Horse, širský koníky, American Paint Horse a Hufflingy. Já se omlouvám, jestli uslyšíte pípání, nám zase blbne požární hlásič, já nevím prostě. Já už to snad rozmlátím. Tak a nepípá to, že bychom hořili, jo, prosím vás, ono to občas jako blbne, tak jako to píp píp udělá, ale když hoří, tak to jako řve vyloženě na celý město. Potom jsme dostali do hry nové rozhraní a nové levelování koní. No a opět Horses of Jorvik, tentokrát pro kotníky American Quarter Horse, Morgany a Pintabiany. Jako první bych dala tentokrát story, kde jsme zavítali do Devil's Gap, protože tyhle ty story, ačkoliv jsem nerozuměla úplně všemu a jen tak z pár slov jsem si vydedukovala, tak příběh byl nádherný a přiznám se, že mi tady u toho příběhu ukápla i slzička. Jako druhý bych dala bazar na koníky. Na třetí místo asi to nový levelování koní. Ne, že by mě nadchlo to, že ty speciální prvky máme třeba až od 7. levelu, ale spíš mě hodně jako k tomu druhému místu vede to, že si můžeme koníka přivolat, to, že nás koník následuje a podobně. To je něco fakt naprosto skvělého a hrozně se mi to líbí. A potom bych dala asi aktualizovaný rozhraní, protože ačkoliv to byl strašný šok a nezvyk, když jsem zapla hru, tak teďkon zpětně se mi to hrozně líbí, to rozhraní. A určitě to vypadá prostě líp, než to vypadalo předtím. Vypadá to moderně, je to hezčí prostě v mých očích. Potom, já nevím, já bych asi dala ten remake Pintabianů, ačkoliv já jsem si ještě žádnýho nekoupila, protože jsou stejní jako Arábci. Arábky já mám ráda a tady to je, že zase jako máme víc barviček, jo. No ale nekoupila jsem si ho, protože je to prostě Arab, jenom s novýma barvičkama a čekám právě na slavy, jo. Ale jak budou slavy, tak poputujou hezky do stáje rychlostí blesku. Na šestý místo bych dala závod v Dandalu a jako poslední klasický hoj. Jak zaujali aktualizace v květnu vás. Jako první je pokračování storíček, na druhém místě je bazar, na třetím místě je remake Pintabianů, což ale tyhle tři místa jsou fakt jako hodně, hodně těsný, jo. Na čtvrtém místě je nové levelování koní, na pátém místě je nové rozhraní, šestý místo má závod v Dandalu a poslední místo je hoj. Chudák Gilermo, ten teda dostává těžkou bídu. Tak, máme tady červen a červen je zase takový jako, no, pojďme se na něj podívat. V červnu přišel duhový festival. Remake našich postaviček. Přišel nový závod v Dandalu a rekvizity spolu s ním. Ono asi tady budou ty postavičky nahoru. Já teda takhle, ty postavičky, ono je to takový jako hodně jako napováženou. Oni jsou nádherně zpracovaný, oni mají fakt hezký ksichty, mají krásný vlasy, líbí se mi, že konečně padnou do té hry.
Nelíbí se mi ten typ těla, jo, to už jsme si říkali. Brala bych ještě jako hubenější ten typ těla, nějakou takovou tu vysportovanou jestkyni, že jo, bych chtěla. A nelíbí se mi některé ty animace. Některý jsou hezký, některý jsou hrozný. Ale z těchhle těch všech věcí, co v tom měsíci přišly, si myslím, že ten remake postav si i to první místo zaslouží, protože za mě osobně duhový festival je katastrofa, ten jde na čtvrtý místo, já ho nemám ráda, já ho fakt nemám ráda, po těch letech mě to nebaví dělat. Takže asi tak. A potom bych dala na druhý místo teda rekvizity v Dandelu, protože já moc jakože, já když trénuji, tak trénuji jenom takový ty nejziskovější questy. Já mám svoji cestičku, mám svoji rutinu, kde postupně jedu po mapě po nejziskovějších a to tenhle ten závod fakt není. Takže aspoň teda si, když si dobře pamatuju, myslím, že byl za 150 a že do rutiny jsem ho nezařazovala. Na třetí místo se klidně ten závod i umístí, protože ten duhový festival já ho fakt z duše nenávidím. Tak, pojďme se podívat na to, jak tento měsíc vypadal ve vašich očích. První místo má remake našich postaviček, druhý místo je duhový festival, fakt, cože, ty brďo, to vás ještě baví takhle? Ty jo, no tak užívejte, já bych se ho strašně ráda užívala, ale já to nedokážu. Na třetím místě je závod v Dandelu a čtvrtý jsou až rekvizity. No tak koukám, že roleplayáků tady asi moc nebude. Přesuneme se na červenec. V červenci zase toho moc není, protože byl zase velký jeden event, kde se všechno točilo kolem něj. Přišel Camp Western. Potom přišlo lonžování do Camp Westernu. A potom přišel trvalý závod na Fort Pinta pláži. Já bych to tady dala Camp Western první místo rozhodně, protože to byl skvělý event, byl poprvý, já jsem si ho naprosto užívala, bylo to neokoukaný, bylo to nový, uvidíme, jak mě bude bavit letos, jestli přijde, myslím si, že přijde asi. Jako druhý bych dala asi Camp Western lonžování, protože ačkoliv jsem nechodila lonžovat nějak pravidelně a furt je to lepší než závod na pláži, který, já nevím, tady ten závod já využívám, ale no já prostě nemám moc takovou trénovací náladu, takže za mě ty závody chodí vždycky jako tak jako až dolů, no. Pojďme se podívat na to, jak vás bavil Camp Western a celkově červenec. První místo Camp Western, druhý místo lonžování a třetí místo závod na Fort Pinta pláži. No tento měsíc byl jako hodně se to točilo kolem Camp Westernu, takže moc tam toho není. Přejdeme na srpen. V srpnu přišel do hry Horses of Jorvik pro apinky, mustangy a tenesáčky. Přišel remake Mustangů. Závod v Dandalu. Úkol s Alex, kde jsme jí pomáhli s její prací na poloviční úvazek. A přišly story questy Frippovi agenti. Za mě osobně první místo Mustang, rozhodně. Druhý místo asi Frippovi agenti, protože storíčka XP, že jo. Třetí místo asi zaujme Alex, ačkoliv mě to moc nebavilo, ale potom je tady zase závod v Dandelu a Horses of Jorvik. Tentokrát bych asi dala na čtvrtý místo Horses of Jorvik a ten závod až na pátý, protože ten hoj mě bavil asi víc než tady ten závod v Dandelu. Jdem se podívat na to, jak jste se na tento měsíc dívali vy. První místo remake Mustangu, druhý místo Alex a její práce na poloviční úvazek. Tak to bych nečekala, abych to čekala spíš jako Frippa a pak až třeba tu Alex. No a Fripp je každopádně na třetím místě teda, na čtvrtém místě je hoj a na pátém místě je závod v Dandalu. Tak, přesuneme se do září. V září přišel dartmoorský poník, Star Stable mělo narozeniny, potom přišlo s narozeninovým koníkem a měli jsme úkoly s Máriem na observatoři.
No, za mě osobně rozhodně Dartmoor na prvním místě. Druhý místo narozeninový koník. Na čtvrtém místě bych dala asi závody s Máriem, nebo závody úkoly s Máriem. A na poslední místo Star Stable narozeniny, protože zase ty narozeniny mě vůbec, ale vůbec nebaví. Takže pojďme se podívat na to, jak bavili vás. První místo mají teda Star Stable narozeniny. Ok, tyjo, já jsem asi divná. Já nevím, já jsem buď divná, nebo já to nedokážu ocenit. Na druhém místě je Dartmoorský poník. Na třetím místě je narozeninový koník a Mario jde až úplně na konec. Přesuneme se na říjen, na ten jsem zvědavá. Máme tady liščí závod. Bazar, kde byly slevy na finy, teneské mimochodníky, gotlandíky a pasofiny. Jo, jako finy, jako finské. Už vím, proč jsem to takhle psala, protože aby se to nepletlo s pasofinama. Už mi došlo, proč jsem napsala finské chladnokrevníky. Máme tady Halloween a Alviru s Audrou. Za mě rozhodně první místo Alvira a Audra, protože to jsou tak krásný koně. Na druhý místo bych asi dala ten bazar klasicky, na třetí místo bych dala Halloween a poslední liščí závod, protože zase já jsem líný člověk trénovat koně. Ve vašich očích byl na prvním místě Halloween, na druhém místě byl bazar, na třetím místě až Alvira s Audrou, cože? To jsem teda vůbec jako nečekala a jsem teda překvapená. A na posledním místě je liščí závod. Pomalu se blížíme do finále, máme tady listopad, kdy přišel remake holandských teplokrevníků. Remake Hollowoods a Bazar, tentokrát byly slevy na magické koníky Ailu a Umbru, Telinu a Kampose, Sednu a Proteuse, Faramavra a Aldracha a Caldera s Efirou. Rozhodně první místo v mých očích má Holanďák. Druhý místo bude mít rozhodně Hollowoods, protože bazar na magický koníky, no tam jsem jako využila některé ty slevy, ale fakt málo, protože většinu těch koníků už jsem měla a spíš mě to jako naštvalo. Takže asi takhle bych to složila. Co vy? První místo Hollowoods. No jako ono, tady to bylo těžký to složit, protože to Hollowoods je nádherný a ten Holandian je taky nádherný. Já bych to dala nejradši jako obojí na první místo, protože fakt obojí je neskutečně povedený. A druhý místo ve vašich očích má Holandiák a poslední místo jsou slevy. Tak pojďme na poslední měsíc. V prosinci přišla Vánoční vesnička. Novinka ve Vánoční vesničce Winter Magic. Potom přišli do hry magičtí koníci Lebkuchen a Battle a nová dvě zbarvení Islandíka a širského koníka. Nebo jakože jedno zbarvení Islandíka a jedno zbarvení širského koníka, jsem zase řekla blbě. Za mě osobně, ježiš, tady to je hrozně těžký. Asi jsem si víc užila, když těch jako teďkon nad tím zpětně přemýšlím ten Winter Magic. Vánoční vesnička, pro mě to je takový... Já nevím, asi bych spíš dělala ty dvě nový zbarvení koníků, protože jsem z nich měla větší radost než z Vánoční vesničky. Ta Vánoční vesnička, já už ji mám okoukanou po těch letech, takže ale věřím tomu, že bude na lepším místě u vás než u mě. A poslední místo bych dala asi novým magickým koníkům, protože ty jsou pro mě letos jako trošku přeplácený a no, asi takhle bych to složila já. Vy máte Vánoční vesničku, já jsem si to myslela, no. Myslela jsem si. Winter Magic na druhém místě, třetí místo nová zbarvení koníků a poslední magičtí koníčci. Tak, tohle by byl přehled loňských aktulek. A na závěr se podíváme na to, co vás vlastně na Star Stable nejvíc potěšilo a co vás naopak nejvíc naštvalo. Tak, co ti ve Star Stable v roce 2023 udělalo největší radost? Těch odpovědí je tam strašně moc. Já je nebudu číst na video všechny, já jsem si je pročítala. A vypisovala jsem si ty, co se nejvíc opakovaly, takže ty si teďkon vyjmenujeme, ale kdyby vás zajímaly všechny ty názory,
tak já vám je potom, co si to tady vyjmenujeme, ty nejčastější, tak vám je tam do videjka samozřejmě taky dám, ať si je můžete pročíst. Když tak si to stopujte, protože je tam toho jako docela dost. Nejčastěji teda se objevovala odpověď Hollow Woods, a nebo remake Hollow Woods a remake postav. Tohle to bylo takový fakt, jakože jsem chvíli scrollovala a jenom jsem četla Hollow Woods, Hollow Woods, Hollow Woods. Potom to se tam opakovaly často slevy na koníky, výbava, úkoly, i remakey některých koníků se tam psaly a hodně se tam psaly eventy, Vánoce, Halloween, Camp Western a tak. Tak a na závěr tady máme, co tě naopak na Star Stable v roce 2023 nejvíce naštvalo. Já zase jsem si tady potom, co jsem si to četla postupně, tak jsem si vypisovala ty nejčastější, potom vám to zase tady všechno dám, ať si to můžete přečíst sami, když tak. Každopádně nejčastěji se opakovaly chyby ve hře. Chyby ve hře jsou kapitola sama o sobě, to je... A něco, s čím já se s váma shodnu, já to naprosto... Takhle, jsou chyby, které jsou vtipný a ničemu nebránějí. Jo, jako třeba teďkon dělala jsem Danielce questy a dělala jsem ty questy s hříbátkem na peninsule a zůstávaly mi v ruce kus hadice a kyblík. A to jsou takové questy, které vás v ničem nějak jako neomezují. A ještě se u toho zasmějete, ale pak jsou takové chyby, který, díky kterým třeba nemůžete pokračovat ve story questech a teď vlastně jste zaseknutý a čekáte, jestli se s tím vůbec něco začne dít, Star Stable vám třeba vůbec neodpovídá, je to hrozný. Samozřejmě každá hra má chyby, každá hra, jo, neexistuje hra, která by byla bez chyb. A u Star Stable musíme počítat s tím, že aktualizace jsou každý týden, tak ty chyby budou přicházet do hry ve větší míře než u jiných her, který mají aktualizace třeba jednou za měsíc. Ale co mě na tom štve úplně nejvíc, to, že oni prostě některý jakoby vůbec neopravovali. Já nevím, samozřejmě oni jako některé chyby opravují, oni píšou, mají tam ten článek na tom webu, co všechno opravili, ale myslím si, že by měli na tom zapracovat trošku víc, jo, na remakey koní mají, myslím, dva týmy, nevím, jestli nemají víc, ale vím, že se mluví často o dvou týmech a strašně by mě zajímalo, kolik týmů mají na opravu chyb, protože s tím množstvím chyb, co mají, by potřebovali alespoň, tyjo, já nevím, čtyři týmy aspoň, ideálně 6-8, abychom se dočkali jako tý funkční hry, protože prostě tam je takovej chyb. Já kdyby jsem si měla psát každou chybu,
Tak já mám popsaný celý sešit, takže tady s tím já se s váma úplně shoduju. A hodně často se opakovali to, že nejsou starcoiny pod stromečkem. A tady ten kvíz byl, vlastně on běžel už nějak od prosince, nevím jestli od poloviny prosince. Takže spousta hráčů byla určitě naštvaná a Star Stable teda nakonec dal kód zvlášť, takže si myslím, že tady to teď už spousta lidí by nenapsala. A co mě tam zaujala jedna zpráva, která tam, ta se teda neopakovala, ale je to věc, která mě extrémně štvala. V roce 2023 mě asi nejvíc naštval Camp Western. Bylo to sice super, jakože nový event a tak dále, ale za mě tam na některých místech bylo až moc vlků, takže to bylo velké mínus u toho festivalu, což ano, jako někdy to bylo fakt otravný. On byl teda bug, že ty vlci vás nenahání, ale nebo že vám nic neudělají, teď si nejsem jistá, ale prostě je to bug. Jo, je to prostě něco, co si musíte nějakým způsobem tu hru oblbnout, aby to tak šlo, ale když hrajete jako čistě a nevnímáte takhle, jakože nesledujete nějaký jako bugy, tak je to opravdu, bylo to opravdu otravný někdy. A, takže to bylo velké mínus tohoto festivalu a pak taky mě trochu naštvalo launchování a to je přesně to, kvůli čemu to čtu, jo. Ten styl, jakým to udělali. Proč se to kurně ovládalo VSAD a proč si A šla dopředu, D dozadu, A, V a S si měnila kruhy? Já jsem s tím měla stejný problém. Z toho pohledu, co jsme mi na toho koně koukali, tak bych dala to ovládání jakože dopředu choď Dčkem. Změna těch kruhů jakože dozadu od nás Včkem, blíž k nám Skem a zpomalování Ačkem. Jo, prostě tak, jak na toho koně koukáme, tak, jak aby ty šipky šly takhle, jakoby. No bylo to hrozný. Bylo to hrozný. Takže s tímhletím se dost shoduje můj názor. To jako na to jsem strašně nadávala. Já nejsem si byla schopná na to zvyknout, fakt jako kvetla jsem u toho. Takže já vám to tam nechám zase všechno, ať si to můžete pročíst určitě. Kdybych měla říct já, co mi v roce 2023 udělalo největší radost a co mě naopak naštvalo. Největší radost mi asi, já jsem takovej ten XP Hunter, takže asi největší radost mi udělali hodně XPček, ať už v questech nebo eventech. A ještě, protože jsem hodně takovej soutěživý člověk, tak mi udělalo radost hodně ty remakey těch šampionátů.
tak i to, že teďkon vlastně se dají jezdit celodenně, každou hodinku v podstatě. A co mě naopak naštvalo, tak jak už jsem říkala, stejně tak ty chyby, který ani ne tak jako to, že vznikají, protože to je tak jako pochopitelný, ale to, že jakou rychlostí oni je opravují. Taky mě štve strašně ten přístup Star Stable týmu, když se něco děje, jak jsou neschopní to nějakým způsobem jakoby řešit a ta komunikace s nima, to je opravdu strašná bída. Bože, tohle z toho video má hodinu, nebo ten záznam hrubej má hodinu a už teď se mi to nechce stříhat, takže já se s váma rozloučím. Doufám, že se vám videjko líbilo a určitě mi dejte vidět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr, budu rád, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, bude vám chodit upozornění s každým videjkem a já se s váma loučím u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!